Dolní Věstonice. Oblast, která je známá již žákům základních škol. Ale dokážeme i dnes s přesností říci, jakým způsobem se formuloval život našich prapředků. Jak se mění pohled vědců na doby dávno minulé? Archeologie se zabývá minulostí a přitom je víc, než si uvědomujeme, ovlivněna různými názorovými zvraty, které jsou v celé společnosti. To je jasně patrné. Čili mění se názor na minulost i současnost a pokud se díváme na způsob myšlení našich předchůdců, což byli první amatéři moravští, potom profesor Absolon, docent Klíma a teď ta současná fáze, tak je vidět, jak se do toho promítá do určité míry ideologie té doby. Já nesmím zapomínat, že tady se zkoumalo i za druhé světové války, čili zase pod vlivem ideologie té doby. Profesora Svobodu a jeho spolupracovníky zajímá období, ve kterém se na našem území vyskytoval anatomicky moderní člověk. Důležitý je moment, kdy se lidská společnost, přicházející z teplých oblastí, musela adaptovat na takzvanou dobu ledovou. Je to otázka úspěšnosti té nové populace, té moderní, která za to, že podstoupila všechny tyhle ty problémy s nepříznivým klimatem a s nepřátelskými domorodci, byla, řekli bychom, odměněna těmi obrovskými stády zvířecími, které obsahovaly velké množství nebo nabízely velké množství masa, tuku, bílkovin, kůží, kostí, materiálu. Jenom to chtělo mít tu loveckou strategii, dobrou souhru té skupiny, organizaci, tak, aby bylo možné tohleto bohatství využít. No a tohleto naše výzkumy dokládají, nebo pokouší se doložit, ale v ten moment se rozbíhají do celé řady oborů. V současnosti se archeologické pracoviště mimo jiné zabývá otázkami genetiky. To nás velmi zajímá, protože máme velmi kvalitní soubor koster, dobře datovaný. A nyní se rozvíjí metodika, která nám umožňuje poznat genetické vztahy, které mezi těmi populacemi jsou. Nynějším nejperspektivnějším partnerem je nový ústav evoluční antropologie v Lipsku, kde se nachází paleontologické i genetické pracoviště, která dále rozšiřují poznatky badatelů z Dolních Věstonic.